zákon, občanský soudní řád a exekuční. Brněnský IQ Roma Servis si vybudoval výjimečné postavení v oblasti dluhové problematiky. Stovkám Romů pomohl ze zadlužení. Pro děti a mládež pořádá kurzy, ve kterých se formou her učí rodiny finanční rozpočet a pro pokročilé je určen kurz bankovnictví. Na měsíc? No, 600. Jste za bydlení, že? Nedával. Nevěděla, proč ho káš? Téma zadluženosti se prolíná celou organizací IQ Roma Servis, a ať už v rámci programu Centra poradenství a zaměstnanosti v nízkoprahovém zařízení, tak i v programu pro rodiny s dětmi. Mimo přímé práce s klienty se snažíme o legislativní změny a ročně naši službu využije zhruba 370 klientů ročně.